Obracet se s dotazy na Sokolovskou radnici je možné také elektronickou formou. Otázky lze přitom klást prostřednictvím diskuzního fóra na webových stránkách městského úřadu. Tak je to další krok ke zlepšení komunikace mezi občanem a městem, ke zvýšení otevřenosti města. Pravda je, že já osobně mám raději dotazy z očí do očí. Patřil jsem vždycky víc k těm, kteří odpovědi na mailové dotazy trochu flinkali. Zas na druhou stranu, nový systém je takový bič právě na nás, na funkcionáře města. Občané se mohou v diskuzním fóru ptát volných funkcionářů i úředníků radnice. Lidé se mohou dotazovat samozřejmě nás, uvolněných funkcionářů a vedení města, včetně tajemnice, ale také vedoucích odborů, kteří potom, co projdou příslušným školením, budou určitě rádi zodpovídat za problémy, které mají ve svých odborech. Zatím došlé mailové otázky se ve většině případů týkaly tradičních témat. Tak evergreenem je určitě problém pejskařů, problém vandalismu drobného, převracení košů, lavičky a podobně, a také trochu dopravní situace. Diskuzní fórum je umístěno na webových stránkách Sokolovského městského úřadu v sekci označené občan.